Soustředit se na to. Rychle zareagovat na hlava a hrát to tady na to. Vždycky jim to nejde smečovat.
se to nejde, občas prostě fakt to, že tam jste ze spoda, to se nedá nic dělat, ale to je palenou jste prováhali, to takhle. Museli jste je zvedat na úkor toho, že jste to mohli zadrajovat. Další věc. Thank you.
Dziękuję.